Se hestou jsem došel a tam jdem. Čil to vypadá tak, že to je jenom nějaká procházka, ale... Je to tady husté. Však všetci ví, jak jsou šikovní, takže opatrně kluku, že jo? Takže kvůli takovým věcem se to GoPro kupuje, že jo? Furt. Říkal, paráda, tady, ale já myslím, že až všichni ostatní, kdo chcete dojet, tak dojete, to by snad mohla být nejlepší pozvánka, ne přátelé, jak to tady tak vidím. Ali, taky že jo, kámo, ty vole, dojít. Projdem se tady po místních kopcoch. Storm alarm, not yet, can't be.
taková trošku obtížná difficult part, bo obtížná část. A samozřejmě náročná. Miro, když tady tam počkejte, hej. Lake District, ladies and gentlemen. Počasíčko nám dneska vyšlo, počasíčko luxusní. Miro, tam jdou oni, jo? Nejlepší cesta. Zuzko, si OK? Budeš, klidu. Jsi škulka, nic se neděje. Šikovná holka, pojď. Pohodě, máme na to, v klidu, Zuzi, jistím tě tady zezadu, OK, nemusíš mít žádný strach, jsi tady se mnou, OK, takže, no worries, baby. Dívej se, tam jeden pán, který má 50 roků, taky dodává, paní, vole. V klidu, děcka, v klidu. Tady je to dobré, že to nemusí dělat velké kroky, že to tady krásně sejde, že jo? No přesně. Je to tak schodky, doma na Žibři, v Mistřicách. Vzpomeň si, vždycky první písmenko M, Mistřice. Není to krása na tom světě. V pohodě, tady se jdem. Tady. Tady jde Mira. Neboj, Miro. No worries. Držím tě v klidu. Pak už tady už je to pohodička. Já jistím, Zuzo. Tady si nohu na druhou stranu.
Nikula. Máme šikovnou Zuzku. Dobře ti to jde, Zuzi. Super. Mám z tebe radost. Hi, mate. Absolutely, mate. Tak tady to na chvilku stopneme.